Čaues, ahoj, já vás vítám u dalšího videa, děkuju, že jste na něj klikli, děkuju, že tady jste a dneska si povíme něco o tom, jak poznat fejkovou popku. Ale kromě toho vám taky ukážu ty, který mi teď přišli nejnovější, takže se pohodlně usaďte, nebudem to zdržovat, jdeme na to. Všechny zajímavosti, o kterých v tomhle videu uslyšíte, čerpám z knížky Harry Potter filmová kouzla, která teda už na sobě nemá ten přebal, ale jinak je jako strašně pěkná. Má v sobě i několik specialit, jo, třeba takhle, no, teď nemůžu zrovna žádnou najít, no. A tady má třeba takhle jako tetování, znamení zla, jo, spoustu dalších věcí, tady má Umbridgeová všechny svoje zákazy, Pobertu plánek, jo, prčic. Dokonce i plagáty, které mi teď vypadly na klín. A samozřejmě je tam i postava, o který budu za malou chvilku mluvit. Pokud nečerpám z téhle knížky, tak čerpám samozřejmě z oficiálních knížek Harryho Pottera a nebo z webu postavy.cz. První popka dnešního videa, která mi přišla předevčírem, Bellatrix Lestrangeová. Bellatrix Lestrangeová, jak víme, čistokrevná kouzelnice, smrtijedka, čirý zlo. Já už jednu Bellu ve sbírce mám, ovšem ta je exkluzivní, s číslem 29, tahle má číslo 35, takže nejsou ani daleko od sebe, a my se na tu novou podíváme v detailu. Jak vidíte, figurka je úžasně propracovaná, je poměrně dost podobná, vlastně jako hlavu má úplně stejnou jako její kolegyně z Azkabanu, nicméně má dokonale propracovaný ten smrtěcký oblek hůlku, no to je prostě, to je bomba. Chtěl bych mít ve sbírce hůlku Bellatrix Lestrangeový. Úplně nejvíc by se hodila k týhletý Snapeovi nebo Voldemortový hůlce. Pokud nevíte a chcete vědět, jaký hůlky mám ve svý sbírce, tak se určitě podívejte na tohle video. A dejte na něj like a tak dále. Tam hůlky rozbaluju formou unboxingu. Já mám Bellatrix Lestrangeovou jako postavu neskutečně rád. Má úplně skvělý stvárnění Helenou Bonham Carter. Náramný dubbing tady v Česku Miroslava Pleštilová. No prostě je naprosto úžasný. A můžu vám říct, že tuhle figurku jsem scháněl strašně dlouho. Nemůžu říct, že je jako v Česku nesehnatelná. Oni jsou to takový jako vlny. Chvilku tady je, chvilku není. Ale vypadá úžasně, na což se ještě jednou podívejte. Bellatrix udělala několik zločinů, například mučila rodiče Neville Longbottoma, zabila svého bratrance Siriuse, zabila Dobbyho, měla i několik příležitostí zabít Harryho, jenomže tím, že je věrná lordu Voldemortovi, tak zkrátka si nedovolila ho zabít. Pravděpodobně v bitvě o Bradavice zabila svoji neteř Nymphadoru Tonksovou. Ano, byla to její neteř. A to z toho důvodu, že máma Nymphadory Tonksový, Andromeda Tonksová, byla Bellatrixina sestra, stejně tak jako Narcisa Malfoyová. To, že byla Voldemortovi víc než věrná, na to odkazuje i taková fanfikce. Ona to vlastně není fanfikce nebo fanteorie. Je to podložený na základě týhle knížky. Harry Potter a prokletý dítě. Nebo prokleté dítě. Bellatrix Lestrangeová čekala s Voldemortem dítě. Prokleté dítě? Kdy se tak stalo? Jak se to stalo? Jestli vůbec přirozenou cestou? O tom se můžeme někdy dohadovat. Každopádně dohadovat se můžeme i o tom, jestli tahle knížka patří vůbec mezi ty základní díly Harryho Pottera. Za mě nepatří. A to z toho důvodu, že to nenapsala J.K. Rowlingová, ale pouze se pod to podepsala. Takže to vlastně jako schválila, že jo, vydejte to jako Harryho Pottera. Je to taky jediná knížka Harryho Pottera, kterou jsem nečet. Respektive nepřečet. Celou. Ono se to totiž hrozně divně čte. Ono je to napsané jako scénář. Já vím, je to divný, že to říkám já, když jsem vystudoval herectví. No fajn, tak já jsem skončil teda asi někde u 50. stránky a ono jich to má 420. To mi ho vyndej. Tak já to přečtu. A v nějakým z následujících videí si o tom třeba můžeme něco říct. Pokud ale chceme předejít tomu, aby jsme se jako v tom videu nesetkali se spoilerama, tak si tu knížku třeba přečtěte taky a potom budete se všema těma jako názorama, co já budu říkat,
ne že souhlasit, ale budete na ně mít reálnější pohled, když budete vědět, o čem to je. Teď už ale pojďme na tu fake popku. Ta-ta-da-da. Teď by se tam hodil takový ten zvuk. Víš, ne? Takže tohle je fake popka Draka Malfoje s číslem 19. A my si řekneme, jak takovou fakeovou popku poznat. V Česku jste se s ním možná úplně nesetkali, protože není tak lehce k dostání, jo? Já jsem se s ní setkal. A to na marketplace na Facebooku, kde jí někdo prodával za 300. A to už mi mohlo dojít. První věc, která je zásadní ve výběru popky, kor exkluzivní, je cena. Když si vezmeme třeba profesora Quirla, to je popka, která je úplně úžasná, ale bohužel ji neseženete, ať už tady v Česku, nebo i z eBay a tak, za menší cenu, než jsou 2000, možná i víc. Pokud ji teda najdete na AliExpressu za 400, 500 i 600, je to podezřelý. Nekupujte to. AliExpress, kort ne. Na eBay pozor na to, aby tam nebylo napsané dodáváno z Číny. To je další věc, která je poměrně jako zásadní. Potom bych koukal na recenze. Pokud prodejce nemá moc recenzí, nebo vůbec žádný, nebo má většinou záporný, nekupujte. Další věc, že třeba na eBay je k dispozici Snape jako bubák, taky je tam k dispozici Lenka Láskorádová se strašibrejlema a u nich je, že můžou dodat až 50 kusů. Je to nesmysl, v tomhle případě se rozhodně jedná o fejky. Po prodejci chtějte víc obrázků, abyste si tu popku mohli prohlídnout. Stejně tak jako teď tady u mě v detailu. Jak vidíte, popka nemá tak hezký zbarvení, jak by asi měla mít. Když se podíváme na její nohy, chodidla, tak uvidíme nebo neuvidíme čárový kód, respektive označení produktu, který by mělo být stejný s tím, co je na krabičce. Krabička má několik zásadních věcí. První věc, že u tohohle pop by mělo být takovýto R-ko v kroužku. Pokud nevíte, tady u exkluzivky Bellatrix to můžeme porovnat. Ta to R-ko v kroužku má, znamená to jako registrovaná značka. Každý to pop, ať už tady, tady, tady nebo tady, by mělo mít takovýto šrávkování uvnitř. Není to prostě jenom obyčejně napsaný pop, ale má to šrávkování. To už se bohužel hrozně často padělá a proto i Draco Malfoy má v popu šrávkování. Nicméně nemá to R-ko, takže víme, že ten asi nebude registrovaná značka. Další věc, od kterých se to hodně odvíjí, je ohraničení té postavy. Tady je strašně tlustý, zatímco u reální popky je strašně tenoulinký. To se totiž padělá hrozně blbě. Stejně tak jako další věc. Dole na krabičce by mělo být označení výrobku. Tady je vytištěný a nalepený. A to je špatně. Rozhodně by to mělo být vyražený. Jo, vidíte tam FM, rok 19, což je prostě rok výroby, a pak číslo 0812, což je produktový číslo tohodle výrobku. Takhle by správně měla být označená nefalšovaná popka. Poslední věc, respektive poslední, která mě napadá, je samolepka. Já teda nemám ve sbírce žádnou jinou samolepku Hot Topic, takže to nemůžu úplně porovnat, nicméně tahle se mi prostě nelíbí. Nevypadá tak, jak by podle mě vypadat měla. To jsou základní rysy toho, jak poznat falešnou fejkovou popku. A já jsem to asi nepoznal. A nebo jsem to udělal naschvál, abych vám o tom v tomhle videu mohl říct. Ale ať neskončíme úplně negativně, pojďme si ukázat jednu, která je rozhodně exkluzivní a rozhodně pravá. Dneska mi totiž dorazila i v protektoru Rita Holoubková. Rita Skeeter s číslem 83. Tady v Česku dlouhou dobu k sehnání byla. Já jsem to ale prosral. No prostě jsem to nestihl. Čehož hrozně lituju. Nicméně objednal jsem si ji z eBaye. Dohromady i s poštovným vyšla asi na 1200. Za to to stojí. Podívejte se na ní v detailu. Rita Holoubková. Jak víme, je redaktorka Denního věštce, taky píše pro týdeník Čarodějek. Napsala životopis Albuse Brumbála. Myslím, že se to jmenuje Život a lži Albuse Brumbála. Na tom spolupracovala s Batildou Bekšotovou. Spolupráce probíhala tak, že jí Rita Holoubková podala Veritaserum, Batilda Bekšotová jí vyblila všechno, co věděla, no a Rita si to tak trošičku poupravila podle svýho, aby z toho vzniknul super bulvární životopis.
O tom, že si Rita upravuje spoustu informací, samozřejmě víte. Ona totiž používá bleskobrk, který tady u sebe dokonce i má, to je super. No a ten píše pravej opak vždycky toho, co daná osoba u rozhovoru říká. Třeba jednou, když dělala Rita rozhovor s Hagridem, tak ten Brk to napsal tak dokonale špatně, že znemožnil Hagrida, Brumbála, Pošuka Moodyho a Remuse Lupina. Rita totiž potom napsala, že Brumbál nezodpovědně ve své škole zaměstnává poloobra, vlkodlaka, Pošuka, no a sám, že je taky Pošuk. Pojďme dál. Další zajímavostí, i když překvapuje mě, že spousta lidí to neví, ačkoliv to není tak jako zajímavost, to je totiž reálně podložená informace na základě téhle knížky. Ohnivý pohár. Není to jediná knížka, ve které se Rita Holoubková objevuje, nicméně je to první knížka, ve které se objevuje a pak už je v každý z knížek aspoň zmínka. Rita Holoubková je zvěromák. Umí se měnit v brouka, na základě čehož potom nepozorovaně přilítává, prolítává klíčovou dírkou nebo oknem a odposlouchává různý rozhovory, který potom sama bulvárně se píše do denního Věštce. Ritu Holoubkovou na konci téhle knížky v podobě brouka zajme, respektive jí chytí Hermiona a pustí jenom v případě, že Rita slíbí, že už nebude psát. Hermiona toho následně hned ve Fénixově řádu zneužije, nebo řekněme poruší to, co jako měla jako podmínku, a Rita Holoubková vydá oficiální rozhovor s Harry Potterem, který je čistě jenom pravdivý. Tím už jsme vyčerpali úplně všechno, co jsem pro tohle video měl připravený. Já vám děkuju, že jste ho dokoukali až sem, doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak dejte like, nějaký pěkný komentář a samozřejmě, pokud ho ještě nemáte, tak odběr. Odběry na tomhle kanále začaly docela stoupat, čehož si strašně vážím a budu proto hrozně rád, když třeba doporučíte ten kanál ještě svým spolužákům, kamarádům a tak dále, aby jsme mohli točit dál a abych mohl vydávat nějaký další videa. Mějte se pěkně. Čau.